За, сайн байцгаана уу? Өнөөдөр 5 сарын 3 өглөөний 7 цаг 50 минут болж байна. Хүүхдийнхээ сургууль дээр ирлээ. Хүүхдээ өргөж авчирлаа. Өнөөдөр манай хүүхд тоглолттой. Тэгээд одоо сургууль руу наруулах уу? Сургуулийн үүднээс өдөр тоглолтны бичлэг үүснэ. Сургуулийн үүднээс өдөр. Адира. Баяртай. За, сайн байцгаана уу? Өглөөний 9-7 өдөр хүүхдийнхээ сургууль руу тайлан тоглолтод очно гэсэн. Энэ болохоор сургуулийн 60 жил болж байгаа. Тэгээд Дууклаа культурны дүнд болно гэсэн. Одоо тийшээ бид гурав алхаж байна. Манай хоёр төрүүлээ талхачлаа. Би машинаа зэгсүүл тавих гэж жоохон удажлаа. За, культурны дүнд болохоор энэ байна. A já si myslím, že Staňkovce se to daří bezvadně, že je v tom úžasná a skvělá a přál bych si, aby to tak bylo i do budoucna. No a 60 je už vlastně důchodový věk, teda býval, protože třeba naše generace nikdy do důchodu nepůjde. My už víme, že všichni umřeme v práci v 75, možná v 80. Takže já bych přál, aby ta Staňkovka vlastně taky nikdy do toho důchodu neodešla. A aby měla spokojený, šťastný děti a rodiče, protože ten nejkrásnější a nejhlavnější cíl je vychovávat děti a tvořit ty budoucí generace, který nám to tady v tom našem krásném městě Pardubice a v tom obvodě 5 vrátí. Takže krásný narozeniny, užijte si to a ode mě jako gentlemana nemohlo být nic jiného než kytička. Šťastný a veselý. Prosím, už to bude. Maxi už po 10. Hele, jsme tady. Dobrý den. No dobrý den, co tady děláte? Co tady pohledáváte? Jdeme se podívat do muzea. Dneska už je zavřeno, běžte pryč. No, ale já jsem chtěl vidět. No, zítra už nejsme, tak. Ale hele, tam na boční vchod. To je nebezpečný, to se nesmí tak sám. Já se zažít dobrodružství, tak už. Období doby kamenné byl poprvé odkryt a osídlen středomořský stát zvaný Egypt. Tento stát se posléze ještě rozdělil na Horní a Dolní Egypt. Tyto dva státy spojovala velice důležitá řeka Nil, která se docovala hlavně obchod, ale i politiku. No ale zbytek důležitých informací vám předá náš oblíbený průvodce muzea zde v New Yorku. O, vy jste tam moc na nefer... Cause I only want you, yeah. Cause I only want you, yeah. Cause I only want you, baby, yeah, I only want you, yeah, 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 yeah. Víš si ty vůbec, jak jsme se poznali? Ano, Jasmíno, pamatuju. To bylo jednoho letního dne a já jsem šel krás na tržiště. Já jsem se zrovna byla projít. Pamatuju si na tu jiskru v mých očích, když jsem tě viděl poprvé. To jsem zrovna kradla pečivo pro 2 malé děti. Ale všiml si mě Jamal a dostala jsem se do maléru. Ale jak tě z něho nakonec dostal? Pamatuješ si na tu hádku s ním? Ano, říkal, koukej zaplatit ženštinu. Ale já u sebe neměla ani starou vidru. Pak jsem tě začal přesvědčovat, abys mi dala svůj náramek. Jo, to jsem ti ještě nevěřila.
jsme na místě. Kdo pak asi tady žije? Řekla bych, že kovbojové. Prosím tě, kdo to je? Kovboj je muž amerického venkova v horách dobytka. Slovo je odvozeno z anglických slov cow, kráva a boy, chlapec. Ty máš ale informace, já ti taky něco přečtu. Nosili čídové kalhoty a vestu, kostkovanou košili a klobouk. Za koženým páskem měli připevněný kolt a vše skrýval dlouhý kabát. Ale teď si půjdeme odpočinout po dlouhé cestě.
vám na hlavu moudrý klobouk a budete zařazeni do koleje. No prosím. Už to mám správně. Nebaví! A nohy tak dlouhé, ach kam je dám. Tak se zlítám z rohu do rohu a hledám vhodnou polohu. Snad uznáte, že nemohu mít nohu patohu. Prokladný jsem na kvadrát. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Hluboka dýchat, vypnout prsa, břicho zastrčit, hluboka dýchat, raz, dva, tři, vykročit rázně, levo, pravo, vaše připašit, vykročit rázně, raz, dva, tři. Hodnetýko čas mě stává, lenosti se nepodává, naklíkače do skáče, bez práce nejsou koláče. Hodnetýko čas mě stává, lenosti se nepodává, tomu předpoklady dává moje nová metoda. Ráno tělo do pohybu dáme, aby se nám rozproudila krev. My se v tom tak hned si zaspíváme, zpěvy přece už nechtějí zpěv. Neželetej zálibu, holduj tanci pohybu, rytmicky la la la, srdce pracovat má. Tu se schodem rozjaží, říkají, že vytváří. Hodnuje la la la, ruka na nohama. Neželetej zálibu, holduj tanci pohybu, rytmicky la la la, srdce pracovat má. Cože tu říkáte?
ty svíčky na dortu? Tak já jdu na to, jo? Tak jo. Tak. Ахынхаа тоглолтыг үзэж дуусч байгаа гарч ирлээ. Миний охин сэтгэл ямар байна? Сайн аа. Ой. Миний нахаа. Кулэн гадаа олноор хэлбэлстэй өмнө кулэн аа. За орой чуг авна да.